Vážený pane prezidente Agrární komory, oslovujeme vás jako členové klubu 2019, kteří se pravidelně setkávají se zemědělskými odborníky, aby se jako laici povzdělali v problematice potravinové bezpečnosti, protože patří mezi klíčové znaky státní suverenity, na níž nám velmi záleží. Vzhledem k mnoha různicím panujícím mezi zemědělci a potravináři bychom rádi přímo a nesprostředkovaně slyšeli vaše názory v polemice s vašimi předchůdci ve funkci. Naším zájmem je nikoli prohlubovat rozpory, ale naopak přispět ke stabilitě a rozvoji zemědělství a potravinářství, neboť bez pozitivního vývoje v těchto oblastech je ohrožena i demokracie a fungování našeho státu. Proto bychom vás rádi pozvali na nějaké z pravidelných setkání našeho klubu 2019 v Trhovém Štěpánově, které konáme pravidelně jednou měsíčně vždy v pondělí od 14 hodin. Přijmete-li naše pozvání, pak bychom volbu konkrétního pondělí, a to buď hned v měsíci září nebo kdykoliv později, ponechali na vás podle vašich časových dispozic. V očekávání vaší odpovědi a s pozdravem Ivan Vyskočil, Jan Žaloudík a Jan Schneider. Tento mail jsem poslal asi před týdnem. Do konce týdne nepřišla odpověď, tak jsem to tam pozval ještě jednou, že nemám ani informaci o tom, zda mail došel. Dnes ráno mi došel mail ze sekretariátu, že pan prezident se z jednání omlouvá. Tak jsem napsal znovu, že zřejmě došlo k nějakému nedorozumění, protože pan prezident se nemá z čeho omlouvat, protože žádné jednání domluveno nebylo a že naopak ten termín jednání byl ponechán na něm, na jeho časových dispozicích. Právě z toho důvodu, aby se nemohl vymlouvat jaksi na časové indispozice. S tím, že jsem požádal, teda druhá možnost byla, že nejde o nedorozumění, ale o špatně vyjádřenou nechuť se s námi vůbec bavit, což by jistě neprospělo k celkové situaci v oblasti a zároveň by to neprospělo ani prestiži pana prezidenta Agrární komory. Takže čekám na upřesnění, požádal jsem o upřesnění, o kterou z těchto možností jde, zda jde o neporozumění anebo o neochotu se s námi setkat. Další postup po dohodě s pány předchůdci osloveného pana prezidenta Agrární komory je ten, že vyčkáme zase nějaký den a pak bychom celou tuto korespondenci zveřejnili pomocí paní redaktorky Pohankové, doplnili bychom to o nějaký komentář a asi by se to nazývalo, že pan prezident Doležal je srab. Že je srab. Protože mezi chlapama, ano, mezi chlapama se věci řeší na férovku a takže to pak může být další fáze, že ho vyzvem na férovku. Takže zítra bude článek, tady to tam bude obsažený a teď bych otevřel diskuzi tady k těmto dvěma přednáškám a máte prosím slovo. Jsem dneska v podstatě nechtěl vůbec mluvit, ale určitě mě to nedá, protože takový dva fakty, které tady byly řečeny, které jsou, které bychom si měli šestkrát potrhnout červenou a přemýšlet o nich. V první řadě pan velvyslanec tady řekl nejzásadnější věc, proč je Evropa taková, jaká je, a proč Asie funguje čím dál lépe a
mílovými kroky, on to tady nechtěl tak říct, ale mílovými kroky nás předbíhá. To říkám já, to pan velvyslanec musí mluvit jako diplomat, takže to je naprosto v pořádku. Ale co tam je to nejzásadnější, co tady řekl a co bychom si měli všichni pamatovat? To je to, že systém parlamentní demokracie, který je u nás, v podstatě nám dává do vedení lidi, kteří jsou pouze partajníci a nemají toho moc odborně v hlavě. A poslouchali jste dobře, ať už to vybírá, kdo chce, jestli to je partaj nebo to je kdokoliv jiný, ale vždycky se vybírá ten nejschopnější člověk. Čína, celý staletí, jak tady bylo naznačeno, si školila svoje úředníky a lidi, kteří budou v té Číně vládnout. A my jsme takový sraby, že nedokážeme ani v té demokracii si nastavit za svoji stranu lidi, kteří něčemu rozumějí a někam nás posunou dál. To jsem si já vzal od pana velvyslance jako hlavní věc a o to musíme nějakým způsobem usilovat, aby jsme změnili celý systém, který tady u nás je. Takže říkat, že je špatná monarchie, že je špatný diktátorský systém, že je špatný socialistický systém, že je kapitalistický systém špatný, to o tom to není vůbec. Je to úplně o ničem jiném. Byla to perfektní přednáška. Já panu velvyslanci moc děkuji, protože to řadě lidí ukázalo, jak to funguje jinde ve světě. A myslím si, že jste neměl nejmenší důvod něco zkreslovat, pouze jste dával fakta na stůl. To mě velice potěšilo. K tomu, co tady vystoupil pan inženýr Blahinka. Já jsem to měl možnost ve Slavkově absolvovat, už tu přednášku, takže řeknu vám popravdě, že já jsem, až jsem měl slzy ve očích, když jsem to slyšel v tom Slavkově. Jsou to zásadní věci, o kterých bychom měli přemýšlet. Přesně to, co tady bylo řečeno, že kvalita lidí, myslím tím kvalita znalostí a kvalita zkušeností lidí a kvalita čehokoliv, co tady bylo řečeno z hlediska srovnání Asiatů a Evropy a Spojených států a všech dohromady, je přesně návaznost toho. Jsem docela rád, chtěl jsem to rozdělit, ty přednášky na dvakrát, ale bylo to vynikající, že to se mi navázalo. Viděli jste na začátku systém, který musí vybrat toho, co může ve společnosti nebo tu společnost někam posunout. Jak se to musí dělat a co to je profesionalita a jaký postup by měl fungovat. Jsem moc rád, že pan Blahinka, přestože je trošku indisponovaný, tak jsem moc rád, že přijel, nechal se přivíst paní kolegyni. Takže já jsem z toho nadšený. A co jsem jenom chtěl dodat? Co jsem se dozvěděl dneska ráno z činnosti tady pana Bureše Petra, který dělal rozhovor s panem Staňkem. Jsem si to ráno, jsem přišel v 6 do práce, nechal jsem všeho a pustil jsem si to. Co tam je nejzásadnější řečeno? Byla tam otázka, co s tím budou Spojené státy dělat s tím jejich dluhem a s tím vývojem dál. Ptal se moderátor na to, co bude za 3 až 5 let, jestli se bude problém. Pan Staněk, jestli vám to říká profesor, to je velice zdatný a uznávaný člověk a budu se pokoušet od toho, dostat sem do Štěpánova, jestli mi Petr pomůže, tak ho zkusíme nějak sem dostat, protože to je člověk s takovým obrovským rozhledem, že si to vy všichni zasloužíte si ho poslechnout. Tak já doplním to, co tady je velice aktuální. Až do května jste slyšeli povídání, co tady bylo řečeno panem inženýrem Blahinkou. Pan Staněk odpověděl na hospodářskou situaci Spojených států, že za 3 až 5 let neví, co bude. Ale co bude za rok a půl, že ví. A to je to, že za rok a půl obsluha dluhu amerického bude vyšší,
než roční HDP Ameriky. Víte, co to znamená? Obsluha dluhu, to znamená úroky, placení úroku, bude vyšší. A teďka tam ty čísla uváděl. Já to nechci teďka tady, mohl bych to si nalistovat a mohl bych vám to tady reprodukovat, ale to není podstatný. Podstata je to, že úroky z půjček, vy jste viděli zadluženost, 683%. To já už si pamatuju, protože jsem to slyšel po druhý dneska. Takže bude větší splátka jenom úroku, než je celá produkční síla Ameriky. Takže prosím vás, přemýšlejme o tom, jak to udělat v naší republice s tím, aby jsme dostali ty nejkvalitnější lidi v jednotlivých oborech na řídící místa, aby se situace změnila. Co je potřeba udělat v zemědělství, o tom můžeme povídat až na závěr, až když zbyde čas. Jinak já tady jsem každý měsíc, tak já můžu o tom mluvit za měsíc, za dva, za tři a tak dále. Ale teď jsem potřeboval říct vás nebo upozornit vás na to, o čem byste mohli přemýšlet. Je to na vás. Děkuju. Já si na rozdíl od ostatních pánů tady nemyslím, že by hrozil nějaký dramatický pád dolaru. Protože je to vlastně dneska hlavní světová měna. Takže by to nejenom rozhodilo celosvětové hospodářství, ale v podstatě by to znehodnotilo investice všech ostatních. Kdo je největším věřitelem? Čínská lidová republika, která udržuje prostě velko, snižuje, ale nikdy se nechystala k tomu, že by to nahradila euro nebo čínským juanem. Čili to je jeden z důvodů, že Spojené státy a Čína jsou na sobě dneska tak vzájemně závislé, že přestože si ve všem konkurují, tak ani není v zájmu ani jednoho zničit nebo výrazně ekonomicky poškodit toho druhého. Je to dlouhodobý proces, kde dolar pravděpodobně v tomto století bude oslabovat. Otázka je, že možná dolar přežije i Spojené státy. Ale nevěřil bych na to, že tady hrozí prostě nějaký rychlý pád. A to, že jako jeden americký kongresmen nebo senátor něco navrhne, není to v zájmu nikoho ve Spojených států. A já sám na přednáškách taky často mluvím o tom, že kdyby se americký státní dluh narovnal do jednodolarových bankovek, tak dosáhne ze Země na planetu Uran. Ale zároveň nutno říct, že to je státní dluh. Americký stát je zadlužený, což neznamená, že jsou zadlužené Spojené státy jako takové v soukromém kapitálu. Tam naopak ta hodnota ještě mnohem víc roste. Čili je to chudý stát velmi bohatých lidí. Respektive ne chudý stát, zadlužený stát velmi bohatých lidí. A nezapomeňte, že v moderním bankovnictví je nejpodivnější psychologická komodita nazývaná důvěra. Jak moc investoři věří tomu, kterému státu nebo které měně. Takže jako v obrovskou porci důvěry má třeba švýcarský frank, ale když se podíváte na dluh Švýcarska, tak je vyšší než roční HDP celého Švýcarska. Švýcarsko je jedna z nejzadluženějších zemí v Evropě a nevadí to vůbec nikomu. Prostě moderní ekonomika má spoustu zvláštností, které nejsou v rozsahu zdravého selského rozumu. Já jenom maličkost, dá se s tím souhlasit určitě, záleží na pohledu, ale rád bych tady upozornil na jednu věc a rád se dočkám odpovědi. Amerika ještě před několika lety vydávala dluhopisy a Čína se dostala do obrovské závislosti, protože jich měla koupeno 2,4 bilionu. Jestli jste informovaný, tak v současné době už jich Čína má jenom 700 miliard. Zůstala Číně pouze 1/3 dluhopisů. Za ty dluhopisy Čína koupila řadu
přístavu, řadu části země, v Africe hlavně a v dalších. Takže ta závislost tady je, ale je potřeba vidět, že je trošku jiná, než byla před 3-4 lety a něco to signalizuje. My jsme tady, já tady nechci rozebírat, protože nemám takové informace, ale ty střípky, které dokážu sledovat, to je vývoj BRICSu. V září se BRICS schází. Potom budeme chytřejší a potom se budeme moc bavit o tom, jestli ta protiváha tomu dolaru tady bude nebo nebude. Já nechci říkat, že mám pravdu já, nebo má pravdu pan Velvyslanec, nebo má pravdu, ale dávám to na vědomí, aby jsme přemýšleli o těch věcech, jak se to může dál vyvíjet. Je to možné, že to bude, jak to říká pan Velvyslanec, a nebo to bude někde uprostřed, co říkáme my, a nebo to bude, jak to říkáme my. To nám ukáže teprve další měsíce a třeba roky, dva, jeden, dva, tři, čtyři roky. Uvidíme, necháme se překvapit. Tak já bych si dovolil tomu říct taky pár slov. Za minulý měsíc byl příjem státní pokladny Spojených států 330 miliard dolarů. Z těch 330 miliard dolarů 88 miliard dolarů dělali úroky. Úroky z toho dluhu. Čili to je víc než čtvrtina příjmu za měsíc dělají úroky. V tomto měsíci je splatných 2200 miliard dolarů, které jsou předložené dluhopisy vládě Spojených států. Čili příjem je 330, platit mají 2200, 2300, teď mě neberte za slovo. No. Kde je vezmou? Jako obvykle, zase se požádá FED, pošle se tam nějaký dluhopis, oni dodají ty peníze a zase se to srovnají. No jo, ale co když ty dluhopisy už nikdo nekoupí? Jo? A to je ta současná situace, kdy vázne prodej těch amerických dluhopisů, kde už je nikdo nechce kupovat a tím pádem se tady tato mašina zadrhává. Je samozřejmě otázkou, kdy se zadrhne natolik, že to způsobí nějaký velký kolaps. Protože ona se zadrhává roky. To není ze dne na den. Jo? Tento stav trvá, řekl bych, desítky roků. Jo? Ale v této fázi už je to natolik vyhrocené, že opravdu tam už to dělá problémy. A já mám takový pocit, že to už jede jenom setrvačnosti a že to drží zubama nechtama do voleb. A prezidentské volby víceméně podle mého odhadu rozhodnou, jestli teda to rupne, anebo jestli se to ještě nějakým způsobem podrží. Ale každopádně do voleb si myslím, že to udrží za každou cenu, kdyby se měli postavit všichni na hlavu. No? Ale potom si nejsou jistý. Čili můj hrubý odhad je začátek příštího roku, že bude asi v Americe rušný. Ale berte mě s rezervou, protože křišťálová koule tady není a nevidím. Čili já si spíš myslím, že ten dolar jako celosvětová měna skončí a to spíš dřív než později. No a ono to může být tak, a na to si právě Evropané musí v Asii zvyknout, že pravdu mohou mít všichni tři. Protože my v Evropě žijeme, že když má pravdu jeden, tak ji nemá druhý. A ono je na to takové to klasické židovské talmudické, jak přijdou ty dvě matky k tomu rabínovi a říkají, musíš rozhodnout, či je to dítě, má moje oči. On říká, ano, má tvoje oči, je tvoje. A druhá říká, ale on má moje uši. On říká, no to má tvoje uši, tak je tvoje to dítě. A shromážděný dav říká, no tak je jedný nebo druhý. Ty jsi jako pěkně blbý rabín nebo jako co? On říká, ano, vy máte taky pravdu. A přesto mají pravdu všichni tři, protože prostě Evropa, to je součást toho, proč prohráváme. Protože často vidíme jednu cestu nebo druhou, ale ono jich může být 17 nebo 35. A jenom jak to zajímavě se tohleto prorůstá, proč si nemyslím, že by Čína měla zájem na ekonomické likvidaci Bretton Woodského systému a dolaru jako světové rezervní měny,
Já jsem měl nedávno zajímavou diskuzi s kalifornskými filmaři o čínské cenzuře, která vždycky oni měli problém, co jako ještě natočit, aby to dostali v Číně do kin. A oni mi říkali, hele, to už dávno nemáme, protože ty Číňani si nakoupili poměrně podstatné podíly v amerických studiích, takže oni nám rovnou řeknou, co se natočit dá a co ne. Takže ty filmy už jsou hotový americký antiseptický, že jasný, že do těch čínských kin mohou. Tam už žádnej cenzor nezasahuje, to je prostě autocenzura před výrobou. A do velké míry to prostě ukazuje prorostlost těchto dvou největších světových ekonomik, což bude pravděpodobně výsledek 21. století. Jsme v pacifickém prostoru opět zpět od Atlantiku. A je to ta otázka, co na to má dělat Evropa, co dělat se systémem euro, jak to finančně navázat, ale to je, myslím, natolik odborná věc, že to tady nerozluštíme. A jaký názor máte na Brexit? Chtěl bych říct, že je vidět, že jste diplomat každým coulem. Tady se pan Veleba říkal názor na BRICS. No, velké PR, malý delivery. Jo? Protože jako, co má společného Rusko s Brazílií? Indie a Čína? Výborní partneři. Indie a Čína má indicko-čínská hranice je nejdelší na světě. Víte, kolik je na ní hraničních přechodů? Čistá nula. Takhle spolu spolupracují. Takže poříte si tuto mě. Já ještě jedno maličkost k zamyšlení. Ne? Já ne, to nic nerozporuju. Já jenom abyste si udělali obrázek. Amerika nabídla dluhopisy ve vyšší výši než je 600 miliard dolarů. A za půl roku nebo za tři čtvrtě roku, jestli pak víte, kolik se jich prodal. Už jste to začal nekoupil, ještě za provázanost 33. Protože už nepotřebuje. Ne, nemůže potřebovat, protože právě z Čína chce obchodovat. Provázanost bude, to vůbec to říká pan Vesář úplně přesně, ale bude čím dál menší a Čína se snaží tu závislost nějakým způsobem dát do takového stavu, co může zvládnout, ale nemůže od toho vystřihnout, to je pravda, ale jak to dopadne? Vysvětlete mi, jestli teda chtěli víc než 600 miliard dolarů, psali dluhopisy, u nás se tady psali dluhopisy před kolika, 4-5 lety, kolik to bylo, a bylo to za 4 dny pryč. A tady to je už několik měsíců, jestli 7 nebo 8, to vypsali si ven. Protiargument. A máte pocit, že Češi více věří svému státu než Američané? No, protože podle tohohle by byl závěr, že Češi více věří na ekonomický rozsvět svého státu, protože ty dluhopisy kupují Američani, ne? Takže 4 roky. To byla jiná situace, ekonomická. Prosím vás, to nesrovnávejme se současnou situací. Ale já tady nechci do politiky zanášet. Já to používám jenom jako ukázku toho, že vždycky každý argument má protiargument a oba mohou být současně pravdivé. To je prostě strašně asijský způsob přemýšlení. Máme je doleva nebo doprava. No pro jistotu tam i tam máš ty rozhodnutí. V té době, před 5 roky, ta ekonomika byla velice zajímavá. To bylo, nesrovnávíme to se současným stavem. Ta furt rostla, až do toho covidu vám to udělalo boom a už to šlo 200-300 miliard nahoru a tak dále. Kdo to sledujete, tak musíte rád za pravdu, ale zkrátka já neříkám, že to bude, jak to bude. Já jenom dávám na vaše zamyšlení, abyste si udělali obrázek, že se nepodařilo dluhopisy, který vypsala, ale to nevypsala jenom pro Američany, to vypsala celosvětově. Takže uvidíme. Necháme se překvapit. A na tomhle údaji je pak nejzajímavější, že ten, kdo má těch peněz nejvíc, což jsou sami Američané, jestli to nakupují. Na to můžu odpovědět já. Američané mají zakázáno kupovat státní dluhopisy. Aspoň je to ta informace už 10 let stará, možná se od té doby něco změnilo. Ale pokud by Američané prostě nesmí kupovat ty dluhopisy, protože jinak by se to zaciklilo, prostě ty dolary by chodily pořád dokola. Oni je potřebují dostat zvenku, ty hodnoty.
Jo? Čili ty dluhopisy musí se prodat mimo Spojené státy americké. Říkám tu informaci, protože zhruba před 10, no, už skoro 15 lety jsme se zkoušeli s těmi dluhopisy obchodovat, takže jsem se dostal k těmto parametrům a musel jsem místo přísežně potvrdit u notáře, že nejsem Američan, jo, a že moje společnost nemá nic společného s žádným Američanem, a potom teprve jsme se mohli teda ucházet o koupi tady těchto dokumentů. Diskutovat taky musí někdo další. Já bych nejdřív dal slovo kolegovi naproti. Klasovi, prosím. Bez mikrofonu můžu. Já se zeptám, nebo zeptám se pana velvyslance Koníčka, jako jestliže je velvyslancem, tak samozřejmě musí znát aspekty historie těch kterých států, ale budujte mi samozřejmě česká historie. Jestli ví pan velvyslanec Koníček, co byla Kanáda po Bílé hoře a co to znamenalo? Kanáda. Já mu odpovím. To bylo to, že si po bělohorské konzorcium, které padlo prostě na království české, pronajalo od císaře Rakousko-Habsburského takzvané mincovní regál, neboli prostě monopol na ražbu měny. No a co se nestalo? Samozřejmě v Česku probíhaly konfiskace, takže milé konzorcium měnu takzvaně zlehčilo. To znamená, že snížilo obsah stříbra a zlehčilo to třeba 1:30. Tím zaplatilo všechny konfiskáty a během několika let, řekněme tak do 10 let, všichni odmítali zlehčenou minci, nikdo ji nechtěl. Takže došlo ke státnímu bankrotu, to je takzvaná Kanáda. Takže to samé de facto tu činnost podobnou vytváří FED, který byl ustaven někde v roce, tuším, 1913. Sice to má další setrvačnost, ale důsledky budou samozřejmě stejné. Jestliže někdo tiskne ničím nepodložené peníze, tak to vždycky skončí Kanádou. Znáte, že to bylo odmítat. Je otázka jenom, kdy to bude. Na každý pád nelze věřit, a historie to prokazuje, na věčnou existenci měny, ať už je to US dolar, nebo rubl, nebo koruna. Bohužel. Naprosto souhlasím, a to je, myslím, že jak mi to tedy ekonomové vysvětluje, nejsem ekonom, tam ten zlom byl vlastně odchod od zlatého standardu. Ve chvíli, kdy prostě bankovky se staly digitálními čísly, které nejsou vázány na držení něčeho pevného, hmotného, drahého kovu, tak v tom okamžiku je v podstatě jedno, kolik to v tom počítači je. Že? Na světě existuje nesrovnatelně víc dolarů, než je, kdy vůbec bude vytisknuto. Čili opravdu ta jeho hodnota je spekulativní důvěra ve stabilitu toho systému. To by se dalo říct. Ivono Lesky. A já se v té souvislosti zeptám úplně blbej technický dotaz. FED není národní bankou, centrální národní bankou, jako má zámet centrální národní banky. To je v podstatě taková divná organizace soukromá. Co když vyhlásí insolvenci? Počkejte, to... Vidíte, jak rychle jsem se zbavil mikrofonu. Možná, že si ten problém nevím, ale mně se dostala informace ta, že FED končí svou funkci zajistka peněz, vydávání, a že ji předává na stát, na vládu Ameriky. To už je informace stará tak 3 měsíce. Co je na tom pravdy, nevím. Lítá tady kupu všelakej neprav. Ale toto informace se mi dostala asi 3x nebo 4x do toho, že FED jako soukromá firma. To jsou ty, který zakládali vlastně Ameriku, to jich předcí zakládali. Takže taková informace je, ale prosím vás, tohle neberte jako, že to i tak je, to jsou pouze informace, které běhají, takže uvidíme, jak to všechno je, a myslím, že se to brzy dozvíme. Že to do roka si dozvíme. Když jsme ještě u těchto kontrol, já jsem se teďka díval, jestli americkí občani mohou kupovat obligace. Mohou. Mohou,
A pravděpodobně tam bude to nějak obcházejí, protože to musí být přes portfolio nebo přes svoji banku nebo do nějakých hedge fondů, ale v podstatě mohou. Tady jak se hovoří o těch penězích, položme si jednu otázku. Proč v roce 2019 v listopadu Světová banka rozhodla o tisknutí peněz všem centrálním bankám? Takovýto příklad byl. A když jsem to konzultoval s naším jediným člověkem, který je ve vedení Asociace bank České republiky, tak víte, když řekl, to je blbost. To nebude. A ono bylo. V roce 2020 rozjeli všechny státy v centrálních bankách tiskání. De facto od té doby se vytisklo tolik dolarů, kolik se vytisklo euro. Vytiskla se česká koruna, zloty, všechno. A když se na to podíváte, jako důkaz toho, že se tisklo v určitých paritách, je důkaz toho, že se neměnili kurz parity kurzu. De facto vztahy jednotlivých měn zůstaly od té doby stejné. To znamená, že se vysoce hlídala ta parita mezi nimi. O co šlo? Šlo právě o to, aby se naplnily tyhle věci ve vztahu i k hodnotám, aby se uvolnily ruce inflaci, aby se uvolnilo to, že se hmotou potom vyplní ta bublina, která tady byla. Nicméně nedošlo k plnému naplnění. Proto ta předzvěst nové silné, bych řekl, nebo silného bankrotu na burzách, který teď začíná signalizovat. Jo? To uklidnění, které dneska probíhá, já vidím tak, že to je jako ticho před bouří, co prostě bude. Jo? A bohužel je to pořád ta sama hra s tou filozofií Keynesa, kdy prostě doporučoval, že vytiskněte trošku víc peněz, tím se vám oživila ekonomika. A páni oligarchové to přehnali. Tak to bude skoro. V návaznosti na tom, o čem jste, pane Velsáče, hovořil, chci říci, jak jste hovořil o depopulaci, jo? To je velice silná věc, protože především ubývá bílá rasa, jednoznačně, jo? Ten koeficient 1,4 přesně sedí, jo? Dokonce je spočítáno, myslím, že se jmenoval, nevím, jestli máte Harrison, tak nějak je to poradce vlád na to, který už říká, jako co by měli dělat, a vypočítal, že de facto na základě růstu populace takzvaného jihu nám hrozí příliv do Evropy až 50 milionů obyvatel, které můžou sem naběhnout. Jo? S tím, že ale potom dal korekci a říká, no nebude to více 20. Jo? Ale i tak 20 milionů si řekneme na rovinu. Druhá věc je, že u nás roste populace těch, kteří už přišli, že jo? Takže de facto se mění struktura obyvatelstva. A následně na to se vypráví ta teorie Klause Schwaba o tom, že bude antropologická změna. Nebudou jakoby třídní společnosti, ale antropologické společnosti. To znamená, že budou takzvané elity proti chudí. Jo, takže tam já vidím jedno z nebezpečí, a tím se dostáváme, pane Drahinka, k tomu, že kromě těch válek, co jste vyjmenovali, nám hrozí antropologická válka. Jo? Jako další je. A chtěl jsem se ještě zmínit, mně se strašně líbilo, když jsem si pustil záznam takové konference s Františkem Čubou z roku 87, jo? Kde on hovořil o právě těch metodách Slušovic, jo? A vlastně, já když jsem to poslouchal, teď jsem viděl ty novináře a ty tiskovce, jak ho poslouchají, tak jsem říkal, někdo se na to se mnou dělal, říkal, hele, tomu nemohli rozumět. Tomu nemohli rozumět, co on říká, protože on ještě si to maloval na stole, ukazoval ty soustavitosti a tak. To bylo úplně jiné myšlení, než my jsme za toho socialismu, ne komunismu, ale socialismu, jsme měli. Jo? A proto si myslím, že dokonce tahle tiskovka, já o tom přemýšlím, že bychom si měli někdy pro sebe tak zopakovat, ty jeho myšlenky tam pan Čubivě předáváte dál svojí formou, a právě to se mi strašně na tom jako líbilo. No, a
Co se týče těch bomb, co jste říkal, Rusové použili u Charkova vlákovou bombu. Podle zpráv některých, jakoby řekl, zdrojů, se tvrdilo, že měla rádius 20 km. Co to znamená vláková bomba? To je horší, to je pomalu horší jak atomová. Jo? Prostě, ptal jsem se na toho odborníka, ten mi říká, hele, nemělo to 20 km, mělo to trošku menší jako rádius, ale je to síla 700 km. Jo, to. Takže to znamená, že tyhle ty zbraně mají taky připraveny a že je použili jako pohlušku proti tomu, když se chystalo provokovat s těma ochuzenýma hlavicemi. Jo. Takže ten vzájemné strašení pokračuje a jako souhlasím s tím, že třeba je třeba se zabránit tomu, aby nedošlo k té horké válce i u nás. Jo. Souhlasím s tím, že jsme ve válce, když říkáme, že nejsme, ale měli bychom udělat maximum pro to, aby ty, i ty historické války, které vedeme při přepisu dějin, jo, ten boj o strach, kdy se nás snaží zastrašit a nějakým způsobem vrchovat vlády. Takže to se jenom chtěl k tomu dodat jako takové malé doplnění. Děkuji. Tak. Pan velvyslanec nejedl, tak bych mu položil otázku, ale přesto to udělám. Řekněte nám něco o filozofii Konfucia a její aplikaci v současné čínské společnosti. Já sám si myslím, že to je tmelící prvek čínské společnosti. Je to tmelící prvek? Tady nebudeme z toho dělat přednášku o konfucianismu. Na tom je zajímavé, že Konfucius možná nikdy v životě nežil, nenapsal jedinou knihu, ale jeho učení o harmonii společnosti, úctě ke stáří a úctě ke konzervativním hodnotám bylo vždycky natolik výhodné pro udržení telu asijských společností, že tam zůstalo v podstatě až do dneška a je to tmelem společnosti nejenom v Číně, ale i ve Vietnamu a ostatních zemích ASEANu, pokud již nejsou islámské. Projevuje se to strašně zvláštně. Projevuje se to třeba tím, že ve chvíli, kdy komunistická strana Vietnamu v podstatě uvolnila cenzuru do jisté míry na náboženství, tak Vietnamci se vracejí do Bagot, kam chodí každého 1. a 15. dne lunárního měsíce, kterých mají 13 za rok. A většinou tam chodí z jednoduchého důvodu, bere se to jako forma konfucianismu, čili úcta k předkům, postarat se o své předky. Protože podle vietnamsko-čínské verze je to tak, že cokoliv se děje na nebesích, to se děje na zemi. Čili pokud tady jíme, v tuhle chvíli na nebesích jedí. Aby měli co jíst, musíte jim to tam poslat. Způsob, jak to poslat, je, že uděláte to samé jídlo z papíru a spálíte ho v pagodě a tak se dostane nejlépe do nebes. Čili každého 1. a 15. se tam přichází s jídlem, pitím a různými předměty z papíru, stylu balíků dolarů nebo celých automobilů a ty se pálí v pagodě. Vietnamci tomu doopravdy věří, nutno říct. Já vždycky uvádím příhodu svého řidiče, který i když žil celý svůj život jako Vietnamec v České republice, tak dneska žije zpátky ve Vietnamu a jednoho dne byl ráno pozdě do práce. Já jsem říkal, co se děje a on říkal, já se omlouvám, ale já jsem musel hnát na trh koupit 3 svetry, protože dneska prší a potřeboval jsem je poslat dědovi na nebesa. Říkal, aha. A dědeček žije, on říkal, ne, dědeček umřel už dávno, ale tam dneska taky prší. Někdy to má tak komické záležitosti, jako když jiný Vietnamec říkal, že rodina se rozhodla, že dědečkovi pošle na nebesa celý model české škodovky. Ale že to je drahý, protože to přijde tak na 3000 korun, takže přemluvil, že tam je teďka nedostatek pohonných hmot, stejně jako u nich ve městě, tak spálili jen skútr. Čili jako je to opravdu jako mentálně úplně jiná společnost, kterou se člověk musí naučit vnímat, ale tam jako
Vietnamský buddhismus je trošku konfucianismus a konfucianismus je trošku původní animismus a všechno je to smícháno dohromady do velmi specifického mixu, který může být docela bizarní. Jako nevím, jestli jste třeba někdy slyšeli o sektě Cao Dai, ta má ve Vietnamců asi 2 miliony příznivců a ty mají jako takové synkretické učení, kde uctívají například Američana Thomasa Jeffersona a taky velryby. Krom toho, že tam mají Aláha, Ježíše a Mohamada, tak se jim tam vešel William Jefferson, Victor Hugo a velryby. 2 miliony věřících v komunistickém státě toho. Takže složitý. Ne, ale konfucianismus, máte pravdu, je to tmelo společnosti, protože to přesně vyhovuje základům Vietnamu, které jsou úcta k rodičům, což neznamená, že by se ohraničovali jejich fyzickým životem. Úcta ke stáří a k tomu, aby, protože stáří má zkušenosti, a vietnamsky typické, klasické, pragmatické sázení na jistotu. Je-li člověk starý, asi už toho viděl víc, takže je dobré jeho názoru poslouchat. Ženy jsou vždy konzervativnější než muži, takže třeba v klasické vietnamské rodině, to může být i rodina miliardáře, banku drží manželka. Peníze jdou manželce, která rozhoduje o tom, kam její miliardář bude nebo nebude investovat. Rozvody, zajímavá věc, neznámá věc ve Vietnamu dlouhá léta, protože rozvedená v podstatě žena se neměla jinou možnost, než se vrátit na vesnici ke své rodině a tam to jako nějak zatajit a byla v podstatě znovu neprovdatelná. Tím, jak se zvýšila ekonomická úroveň lidí žijících zejména ve městech, tak třeba Hanoj má dneska rozvodovost 50%. Protože Vietnamky zjišťují, že už toho líného Vietnamce k životu nepotřebují. Vyrobí si s ním dítě a společnost přijímá existenci svobodných matek s dětmi. A jak říkají některé Vietnamky, klasický Vietnamec jako lev. Přijde domů, zařve a usne. Tak z tohohle pak vychází prostě ta rozvodovost dneska 50% té mladší generace. Což u nás je tak. No, to je úplně evropská. Další. Tak necháme pánové vysance dojíst. Tak já ještě toho využiju a když takhle pěkně jíte, tak kdybyste nevěděli, co chcete dělat 4. září v 17 hodin na Václaváku, kdybyste byli okolo, tak v Luxoru se křtí knížka mých diplomatických deníků, která se jmenuje Země, které už nevydávají víza. Je to o 40 zemích východní, západní Afriky a Asie a jsou to reálné záznamy toho, co jsme dělali v těch letech v české diplomacii. Takže všichni jste zváni, kdo by se chtěl zastavit, křtí to ex-premiér Jirka Rusnok. 17.00. 4. září 17.00. Vydal to Albatros, protože ten s tím na mě přišel, ať něco napíšu. Já jsem jim vysvětlil, že nemám čas psát, ale naštěstí se mi podařilo sebrat své staré deníky po ex-manželkách a upravit je dohromady, aby tam bylo všechno 20 let starý. Tak se to uklidnilo. Mám čas jít na záchod konečně. Ve Slušovicích. Kromě uklízečky byl každý hodnotitelem, jo? Nechci snižovat uklízečku, ale v podstatě každý, kdo měl od těch nejnižších stupňů svého šéfa, tak ten šéf hodnotil ty svoje lidi. Čili jestli byl nějaký parťák, který měl v partě 5 lidí, tak hodnotil ten parťák těch svých 5 lidí. Jo? Parťák měl potom svého nějakého technika, tak ten technik hodnotil ty svoje parťáky, už nehodnotil ty jednotlivé lidi, jo? A tak dále. To znamená, že jednou za 3 měsíce byly
bylo 80% družstva hodnocení i hodnotiteli současně. Jo, když jste byl někde uprostřed té hierarchie, tak jste byl zároveň hodnocen a zároveň vy jste hodnotil. Řeknu jednu takovou perličku. Já jsem neplánovaně povýšil, protože můj šéf byl povolán dělat ředitele zemědělské správy a místo se uvolnilo, takže jsem přešel na jeho místo. A jako takový mě spadly tři vedoucí provozu, které jsem měl týden na to, co jsem se tam objevil, jsem mě měl hodnotit. Tak jsem šel za předsedu, jsem říkal, pane předsedo, já když je potkám, tak je ani nepoznám, tak jak je mám hodnotit, jo, za těch pár dní. On říká, ne, hodnotit budeš. Hodnocení je povinné, všichni budou dělat hodnocení, není žádná výjimka. Takže jsem se pěkně zapotil, jsem zhodnotil, pak jsem hodnotil, musí předložit to hodnocení ten hodnoceným. Takže jsem je tam měl svolané, teď jsem jim přednesl to hodnocení a teď ten jeden kolega řekl, že s hodnocením nesouhlasí. Co teď? No, tak jsem mu říkal, hodnocení je platné, protože už jsem ho jednou vyřkl, tak je platné. Ale dám vám 3 měsíce, za ty 3 měsíce mě přesvědčíte, že jsem neměl pravdu. Za 3 měsíce byl ten dotyčný nejlepším vedoucím provozu v celé firmě. Připomíná mi to trošičku Baťův systém řízení. Je to možný, že se inspiroval inženýr Čuba jeho tým způsobem pana Baťí? Tak podle jeho vlastních slov ne. Ale měl to v krvi. Protože v tom kraji v podstatě jste se nevyhnul střety s jakýmikoliv Baťováky. Můj otec dělal u Baťu, jeho otec sice nedělal u Baťu, ale dodával Baťovi zase nějaké, protože on dělal zemědělství, jeho otec. Takže tam ten systém prostě lidi měli v krvi. Takže nemuseli o tom uvažovat, ale přece jenom jakési ty, prostě co si tam funguje. A řekl bych, že to funguje, že by se to našlo i dneska možná. Aspoň v to doufám. Hanzo. Pánové, dovolíte, já jsem pozorně poslouchal obě přednášky a je to pro mě obrovským obohacením. Pochopil jsem z toho takovou základní myšlenku, že ve světě finančních a ekonomických závislostí nelze srovnávat dobu třeba před několika desítkami let a dnešní. My jsme tady věkově zhruba na tý úrovni, že si mnozí z nás pamatujeme karibskou krizi v roce 1962, kdy existovaly dvě jaderné mocnosti, které byly schopné se v základních ohledech domluvit. Dneska existuje 9 států, které disponují jaderným potenciálem. A ve světle toho, co jsem tady slyšel, toho vývoje, ve finanční, ekonomické sféře, společenské sféře. Jak lze vůbec predikovat srovnání té karibské krize s dnešním stavem? Já nějaký srovnání mám, ale chtěl bych znát váš názor. A pravděpodobnost rozpoutání jaderného konfliktu tehdy a dneska. Jestli ve světle toho, jaký vývoj za ty desetiletí nastal v té ekonomické, společenské sféře, finanční sféře, lze srovnat pravděpodobnost rozpoutání jaderného konfliktu tehdy a dneska. To je teoretická věc, ale když se podíváte na karibskou krizi, tak to byl v podstatě opravdu jako dílo Chruščova, který
se prostě nechoval racionálně v racionálním systému, kde obě strany věděly, že se vzájemně mohou zhubit tolikrát, že to nemohou ani zkusit. A prostě ten Chruščov to při tom přetlačování přehnal. Výsledkem taky byl jeho okamžitý konec, takřka. No. Čili já pořád věřím, že v principu jsou státy racionální, a to i dovnitř sama sebe. A kdyby hrozilo na jedné, druhé nebo třetí straně, že by přetlačované mohlo dojít k výbuchu, pokud by to nebyl omyl nebo přereakce, tak to většinou dokáží ty politické systémy sami střebat. Prostě chytnou svého Chruščova a zavřou ho na chalupě. A je úplně jedno, v kterém státě to je. Alespoň jako to mi říká zkušenost. Z druhé strany, čím větší nahromadění toho je, tak jako řekněme si, co je smyslem války? Je ovládnout něčí území a to pak vydrancovat. Pokud ho ovládnete jaderným útokem, není už drancovat co. To je prostě nesmyslná zbraň. A když si vezmete, že naše arzenály jsou natolik dobré, že jenom mezi USA a Ruskem by zničili celou planetu asi 16krát, to už je naprostý nesmysl. Prostě tak dobře, tak můžu to mít, jako že ji zničím jednou, ale proč bych zničenou věc zničil znova a znova a znova a znova, když už dávno nebudu. Prostě ty zbraně, odborníci říkají, že jaderné zbraně jsou de facto pouze psychologickým nátlakem, který je v realitě nepoužitelný, protože nemá žádnou finanční výnosnost. Nelze už tam prostě z toho nic získat. Takže já předpokládám, že ty systémy, hlavně rusko-americké, jsou natolik vzájemně vyladěné, že když nepůjde o totální kolaps systému a přereagování na to, tak by se nic podobného stát snad nemělo. František. Ovšem, jako, a jsme zase u toho. V případě, že to celé dopadne tak, že dojde k vnitřnímu kolapsu Ruska, to se nám rozdělí na 16 nebo 18 malých států, z nich každý bude mít jadernou zbraň a v čele nějakého místního plukovníka, tak to jsme zase někde jinde. Takže ono to není úplně tak jednoduché s vítězstvím nebo porážkou jakéhokoliv státu, protože všechno má své konsekvence a diplomaté jsou od toho, aby je dokázali propočítat a věděli, čemu se raději vyhnout, což se neděje v téhle chvíli. Zvlášť ten náš mladý. Bez komentáře. Nemůžete komentovat. František Turínek Tupec. Já jsem chtěl říct k Chruščovicím, protože já, když jsem ještě pracoval jako manažer, tak jsem jezdil do Chruščovic na ty přednášky, na školení, které byly úžasné, a snažil jsem se to i v mé fabrice uplatňovat. Uplatňovali jsme to hodnocení. A celkem se nám to dařilo, i když to asi nebylo tak dokonalý. Mělo to svůj význam velký. Báli se, snažili se, mělo to význam. Uplatnili jsme tam ty vaše metody, jako že jste pro lidi zavedli, žensky si mohli pracovní době odskočit do kadeřnictví, lékaře, zubaře, všechno jsme se pokoušeli. V Opičice, po Chruščovicích, nebylo to dokonalé, ale bylo to nějaký. A o to víc mě štve, že po revoluci dokázal jeden náš politik, který se jmenoval Havel, znehodnotit práci celých Chruščovic, celého vedení, celé té myšlenky. No, pravděpodobně to bylo asi na objednávku Ameriky, protože jak tam přijela ta americká vyslankyně, tak řekla, tohle tady být nemůže, že jo. Takže kdyby ty Chruščovice fungovaly dál, kdyby nějakou formou jeli, halda podniků a firem by si převzala ty jejich metody řízení, zcela určitě by se to stalo. A možná i ta politická scéna, ekonomická situace by byla úplně někde jinde, kdyby se jelo po vzoru, plus minus po vzoru těch Chruščovic. Bylo by to úžasné.
Havel to zabil, zabili to ty další političtí gangsteři. Já jako od té doby, když se tohle stalo, já jsem mu neodpustil, protože vím, že ty Slušovice jeli dokonale. To jsem chtěl říct. Takže já bych jsem taky poděkovala za obě perfektní přednášky. Možná bych začala tím, že když se zeptáte diplomata a řekne možná, znamená to ano. Když se zeptáte a řekne ano, znamená to možná. A když se zeptáte a řekne ne, tak to není diplomat. Takže já bych se jenom ale vrátila ta exkurze do Vietnamu a srovnání s tou Čínou. Jsou to zajímavé fakta, co se týká vylidňování a dalších věcí. Na druhé straně si myslím, že ta situace, která se týká ekonomiky USA, myslím si, že dnes sledujeme v přímém přenose opravdu boj mezi Čínou nebo BRICSem, mezi tou částí, která se spojila a snaží se vyvážit právě dolar, který už není od 71. 2. krytý. To znamená, že jsou ten papírky. A vemte si, co všechno, jako kdyby jsme byli jenom takové šachové figurky na šachovnici. Vemte si, co všechno se děje v Evropě, která naslouchá. Máme nesmyslové dny v Bruselu. Když někdo řekne, že Lajnová byla zvolena, nevím kolik hlasů, no řekněte mi prosím vás, jestli volí 707 poslanců, 401 jej zvolí a je jeden jediný kandidát, prosím vás, kam se to vracíme? To my se vracíme 70 let zpátky nebo kde? Co jsou to za voluby? Co jsou to za nesmysly? To je něco, co nám říká, že vlastně ten člověk je opravdu něčím validní. Den předtím, jak byly volby, tak výsledek byl, že vlastně opravdu zasahuje a zasáhla, podepsala to, co podepsat neměla. Víme, že doplácíme na to teď, všichni stále. A vlastně celá ta situace v rámci Unie je nesmyslná a vzniká tady nesmyslné napětí. Určitě nám nepomůže v rámci zvýšení populace, migrace, bez ohledu na to, že vlastně máme nějaké jiné kulturní hodnoty, i když vlastně už ani v Evropě, už Evropa není to, co byla. Protože většina z nás, jak jsme tady, tak jsme Čechoslováci a pamatujeme si, že jsme vlastně v sobotu jsme měli sobota pracovné cti, šli jsme někde sbírat odpadky a celé co všechno možné, takže vlastně byl tam i ten výchovní model a vlastně tohle všechno se ztratilo. Teď vlastně máme generaci, na kterou se stěžujeme, ale zároveň za to můžeme i my sami. Takže vlastně částečně neměli jsme na ně čas a vlastně uvolnilo se ta informovanost z hlediska médií, které vlastně ani by jsme neměli nazývat médií, protože nepřinášejí to, co by ty médie měly přinášet. Je to jenom jeden pól pohledu a vlastně hrozně zkreslený. Jestli si veme ČTčku, nebo si veme jakoukoliv státní v podstatě instituci, tak opravdu tam nejsou validní informace. Mlží se a prostě není tam, chybí tam objektiv. Takže druhá věc je, že je možnost získat ty informace aspoň teda z některých alternativních zdrojů, ale přesto vlastně vidíme, že ta populace dnes, když takových, jak jsme tady my, je tolik lidí, kteří ano, nesouhlasí, chtěli by změnu a tak dále. Ale kolik lidí pak jde opravdu, stane a jde někde protestovat? Kolik lidí ten svůj názor dá nějak vědět, že ano, nesouhlasím a tak dále? Takže vlastně ta situace dneska je úplně taková až hrozivá, protože tím, že si to jenom myslíme, nebo někde to řekneme a neuděláme pro to nic, tak nic nezměníme. A prostě někde bude ta hranice, kde vlastně, když neuděláme opravdu nic, tak se to zlomí a nebudeme mít šanci už vlastně nic proti tomu dělat. Jo?
Myslím si ale, že opravdu může vzniknout ten konflikt Amerika a Rusko, nebo Amerika a ty ostatní státy. Vememe si, že vlastně Amerika rozpoutala každou vojnu, která Amerika rozpoutala, vždy to bylo o surovinách, o zdrojích, o penězích, prostě. Ano, tak se tomu říká oficiálně, ale nevím, Amerika nebojovala za Tibet, za to, že tam padly Tibetané. Já jsem to nikde nezachytila, že by vlastně Amerika bojovala s Čínou, že chce osvobodit Tibetané. Jo? Že vlastně tam kolik milionů lidí nebo kolik tam zahynulo. Takže prostě takhle to cítím. Můžu se mýlit, určitě, ale myslím si, že vlastně je to vlastně jako kdyby to Rusko stále někdo, jako když se říká, že bosou nohou vlastně jdete na hadák, takže prostě stále to tam, ten konflikt hrozí. A já mám akorát z toho obavu, že prostě fakt my jsme tady první, který můžeme mít problém. Takže vlastně jsme v blízkém dosahu a stále vláda nás do něčeho chce namočit. A vidím to jako velký problém. A chtěla jsem se zeptat, co se týká Slušovic, protože neříkám, že ten model se nedá dneska uplatňovat, ale teda obdivuju to, že vlastně jste dokázali ty lidi přesvědčit a zajímalo by mě, jaká je tam fluktuace, protože řeknu vám na příkladě našeho podniku. Nehodnotím každé 3 měsíce, protože vlastně lidi dostávají mzdu a dostávají nějakou pohybovou složku a tak dále, ale dnes vlastně najít toho kvalitního, ani ne vedoucího, ale kvalitního člověka do výroby najít člověka, který vám tam přijde dělat, který vlastně zůstane v tom podniku a který bude něco k tomu podniku cítit, je dneska o mnoho, možná asi to neumím dobře, nedělám to dobře, je to těžké. Já vám řeknu, že nemůžu říct oficiálně před daňovým úřadem, že lidi u nás mají zdarma snídaní. Od 6:30 mají lidi zdarma snídaní. Mají zvýhodněné obědy a každý měsíc lidi, který vlastně splní základní kritéria, to znamená, že přijde do práce, není nemocnej a zásadně neporušil pracovní řád, tak dostane balík masných výrobků z českého masa, nebo české maso dostane zdarma. A přesto vlastně máme problém s tím, že vlastně najít lidi, na které se dá spolehnout. Prostě ten posun je tam takový dost náročný. Takže mě zajímalo, jaká byla kupříklad nějaká ta fluktuace, to znamená, protože opravdu najít, vybrat toho člověka si myslím, že je náročné. A klobouk dolů, že se vám vlastně podařilo ty lidi tak zainteresovat, aby vlastně uvědomit si to, že já když jdu po podniku, tak říkám, prosím vás, jestli tady necháte tu kapající vodu, ta voda, to jsou peníze, které jsme ještě nevydělali a už nám odešlo. A my nejsme zaměstnanci vodární. My se tady necháme svítit to světlo a nejsme tady nikdo. My nejme zaměstnanci elektrárny. To znamená, že vlastně ono v těch podnicích jsou to takové maličkosti, ale vlastně v tom sumáru jsou to vlastně desítky tisíc korun, které se vyhazují zbytečně. Takže to teda opravdu klobouk dolů, že se vám podařilo ty lidi přesvědčit a dotáhnout, aby byli součástí toho podniku. No, fluktuaci jsme měli. Já vám neřeknu čísla, protože si to nepamatuju a myslím, ani tehdy jsem si to neuvědomoval, nebo nebyl to pro mě důležitý údaj. Tehdy byla jiná doba. Dnešní doba je úplně jiná. Názory lidí jsou jiné, potřeby lidí jsou jiné, možnosti lidí jsou jiné. Vemte, že tehdy ke změně zaměstnání jste potřebovali 9 měsíců. 3 měsíce výpovědní lhůta, jo, a pak ještě další 6 měsíců, než jste mohli přejít do jiné fabriky nebo někam. Prostě 9 měsíců trvalo.
A navíc my jsme do JZD ještě nesměli třeba brát lidi z okresu Zlín, jo? My jsme nesměli brát z velkých podniků, aby jsme neodebírali ze Svitu, neodebírali z těch a z těch a z těch a z těch. Čili jsme měli dlouhý seznam lidí, které nesmíme vzít, jo? No my jsme je samozřejmě brali, ale museli napřed absolvovat těch 9 měsíců výpovědi ve své fabrice a potom dalšího půl roku v nějaké firmě, ze které k nám mohl přejít. Jo? Například technické služby brali takovéto lidi, takže on tam šel dělat popelnice. Čili člověk, který se k nám chtěl dostat, absolvoval víc než rok obrovského rizika. Jo? To znamená, že jinými slovy, už kdo se rozhodl to riziko podstoupit, tak už tam šel s jakýmsi přesvědčením, že tam teda něco chce dělat a tak dál, čili nebylo to jednoduché. Samozřejmě odchod z firmy byla věc té firmy a my jako družstva jsme měli zase trošku jiné podmínky než státní podniky, takže my jsme si odhlasovali, že kdo chce odejít, může odejít okamžitě. Takže odchod z firmy byl okamžitý, jak někdo projevil zájem, že chce odejít, tak zítra už nemuseli do práce. Jo, hotovo. Jo? Ale ten příchod do podniku byl velmi, velmi jaksi svízelný a složitý a kostrbatý. Já osobně jsem přijal do firmy několik stovek lidí. Vesměs to byli tedy THP. Z rady z nich pak byli ředitelé, náměstci a tak dál, čili měl jsem celkem šťastnou ruku na to. Ale vím, že teda bylo to velmi, velmi složité a velmi dlouhé. Jo? Takže to je jedna věc. Druhá věc, ta fluktuace, když někomu ten systém nevyhovoval, protože on byl velmi tvrdý, jo, to jako nezastírám, nebylo to jednoduché. Takže kdo z jakýchkoliv důvodů prostě nechtěl, tak odešel. Čili my jsme měli, já nevím, to byly, musel bych se zeptat kádrováka, jak to tam vlastně chodilo, ale to byly denně stohy lidí, složky, co se hlásili a další zase, kteří odcházeli. Čili to bylo na denním pořádku, byly příchody, odchody. Taky v tom finále jsme měli kolem 7 000 zaměstnanců, takže jako v rámci toho množství už ten pohyb byl dost velký, ale čísla si nepamatuju. Vladimír Štěpán se hlásil. Myslím si, že dnešní diskuze tady o tom, že USA jsou na tom špatně a budou ještě méně peněz a že jejich dluhopisy jsou neprodejné a že jim vzniká obrovská díra v příjmech. Ale pak je to B a to jsou jiné způsoby, kterými oni ty peníze chtějí dostat a jde mi hlavně o ČR. Já bych vyjmenoval 4. Jedna emisní povolenky. Víme, co to je za hrůzu, že to bude přes 100 miliard ročně ČR. Odůvodnění Green Deal. Druhý jsou vysoké ceny energie. Odůvodněné tím, že musíme podporovat OZE a burza. Třetí jsou vysoké daně. Jeden z posledních nástrojů, úsporný balíček. A čtvrtý jsou výdaje všeho druhu, o kterých nevíme, a to jsou astronomická čísla. A v tomto tisku, v tomto státě se o těch čtyřech problémech prakticky nepíše, jenom víme, že celý Green Deal je jeden obrovský podvod, vymyšlený prostě někým, že jo, politikama. Ale to jsou přesně ty čtyři nástroje, kterými by oni chtěli dostat ty peníze, které jim takto unikly. A teď si uvědomme, to, co vidíme my teda zase už trochu z té praxe, že ty nástroje jsou stále více zničující, že oni chtějí stále více peněz, jo, že už to je násobně, to znamená, že taková ta zeď, jak říkám, že my do ní narazíme už během pár let, protože tak, jako se zadlužuje USA, tak stejně se, jak se zadlužuje Česká republika, nejrychlejším tempem na světě. Už 4 roky. Už nejrychlejším tempem na světě. A to říkám, to je jenom
dluh státního rozpočtu. A teď krát 100 jsou výdaje všeho druhu. To, že někdo dá 30 miliard záruku za půjčky Ukrajině, za to, že Ukrajina prostě, za dluhy Ukrajiny, jo, a že to splatíme teda my, a to je mnoho a nesmyslné investiční výdaje všeho druhu, ale vůbec o tom pořádně nečteme, kde si vláda vymínila, že to schvaluje jenom vláda, oni si to v zákoně nemusí o tom ani pořádně informovat, jsou to obrovské cifry. Tak když toto všechno nasčítám, tak je mi celkem jasný, že výsledek je, že my zkrachujeme jako stát a nebude to dlouho trvat a veškeré řízení a vládu převezmou banky. Jedna krásná finta je například, daně a obce na účtech mají 400 miliard korun a stát má dluh 300 miliard korun. Proč mají obce a města na účtech 400 miliard? Aby je vyšperkovali pro budoucí vlastníky. A proč má stát ty dluhy a musí mít čím dál větší? Aby už to nikdo nezaplatil a pak stát zkrachuje a všechno převezmou ty banky. A ty nám potom stanoví, co je jejich majetek a co s ním oni budou dělat. To znamená totální krach státu. A o tom se, jsme se dneska ani nebavili, že tohle jsou ty 4 konkrétní nástroje, o kterých toho moc nevíme. Já třeba si myslím, že vím velmi dobře o 2 z nich, jak teda dejme tomu ty ceny energie, že prakticky tady nebude elektřina jako na Ukrajině během pár let. Tady bude už elektřina na 4 hodiny denně, protože oni zavřou uhelné elektrárny. Nenahradí je ničím, paropliny nemají. A plyn chtějí zakázat. Jo? A to je spousta nástrojů. Tady budou možný paropliny s účinností 40-50%, ale kotle v domácnosti s účinností 95%, tam se budou sledovat emise. A ty budou zakázány. Bude zakázaný dřevo. Čím se bude to být? Ničím. Budou tady soláry, teď už víme, že je to nesmysl, když vám někdo řekne jako mě, já jsem vyrobil teď v prvním pololetí z těch solárů, 10 kW mám elektrárnu, tak jsem to dodal do sítě z poloviny, víte, co jsem z toho měl, za každou dodanou kilowatt hodinu jsem platil, ne, že jsem dostal, 3 koruny za kilowatt hodinu. K tomu já musím odebrat, protože to kolísá ten můj zdroj, taky elektřinu. Za to jsem platil další 3 až 4. Když se podíváte na tepelná čerpadla, tak se vidíte tu fixní složku 10-15 tisíc navíc meziročně. Lidi se zbavují tepelných čerpadel, v Německu je odmítají. Už to nikdo nechce, fabriky, které je vyrábějí, pomalu zavírají. Soláry už taky pomalu nikdo nechce, protože ta naše osvěta už běží, jako nejenom včera, ale zajímavý je, že se zrovna na mě obrátila jedna velká německá strana, že jim vymlátili odborníky a ty schopní utekli do USA, jestli bych jim nepomohl dát dohromady německou energetiku. To jsou věci. Oni tam nikoho nemají. Oni už tam nikoho nemají. On to nikdo neví, co je to dlouhodobý kontrakt tam. A na jádro máme taky lidi. To znamená, že se tady bavíme o tom s nima, že bychom převzali ty jaderné elektrárny. A to je spolupráce třeba ČR Německo. Takže to, co my máme, je úplně jiná energetická politika, která by vlastně tyhle ty všechny hrůzy, většinu těch nástrojů, vlastně odstranila, zničila. Že třeba i v tom programu, který my tady máme, i jako jak jsme založili to hnutí, protože nám nic nezbývalo, tak říkáme, ušíme úplně sám to, podepíšu to vlastní krví. 500 miliard ročně bude na důchody, zrušíme daň z nemovitostí, jo? A bude tady zdravotní péče zdarma. To všechno chtějí odbourat, protože na to není. Pozor, a my se tady bavíme o velkých teoriích USA a tohle na nás dopadá každý den. Tak děkuji. Já bych zkusil uzavřít dnešní sezení, protože máme 14.6 a máte každý hodinu a nebo dvě domů, tak bych něco málo řekl k zemědělství a abych vám všem poděkoval a uzavřeli jsme dnešní sezení. Zemědělství je v situaci velice svízelný, protože česká
vládní garnitura zkouší, co vydržíme. Zkouší, co s náma udělá vlastně restrikce, které tady jsou. Máme Green Deal, který Macron zrušil v podstatě úhory a najednou je to zpátky. Evropská unie schválí 4% úhoru, my schválíme 5% úhoru, protože my musíme být dopředu, protože se musíme zavděčit něčemu. Je to úplně směšná situace. Lidi, kteří mluví o Green Dealu a říkají něco o úhorech, tak nevidí o světě. Když se vrátíme do 14. 15. století, a kdy se teda úhor uplatňoval, tak jenom aby jsme teda věděli, jak se uplatňoval. Byl úhor, kde se pas dobytek. Tím, že se pas na úhoru dobytek, tak se vyhnojoval, protože žádný průmysl vyhnojiva nebyly. Takže ten úhor, ne že si odpočinu, protože se tam nevyrábělo, ale ten se tím dobytkem, který tam byl, tak se hnojil a dostala se tam organická hmota a pak se to zohralo a začalo to být jako půda, kde přibyla organická hmota, kde přibyl dusík. Takže my jsme se tady zbláznili. Tady vystupují lidi, vypravují o úhoru a nevidí, o čem mluví. U nás úhor je to, že tam necháme růst binec. My tam necháme růst šťovíky, bodláky a všechen tenhle ten brajgl, který nám škodí, protože řada plevelů působí negativně na organismus lidí. Takže tyhle ty nesmysly by se měli všichni odmítat a měli bychom proti ním vystupovat. Proto tady to povídání o agrární komoře, jakým způsobem by měla fungovat a neměla fungovat. Takže my jsme v situaci, že my odkevíme všechno a ještě si přidáme. Pokud Green Deal nebude z 80% změněný a zlikvidovaný, tak nás to bude stát hodně. Bude to stát to, že nebude mít své potraviny a že budeme vozit z celého světa a možná, že za čas ani nebude jich dost z těch dovozů. To uvidíme, to nám ukáže budoucnost. Co k tomu říct? Jak jsme na tom? Já už jsem to tady řekl a můžu to znova zopakovat pro ty, kdo tady nebyl, když jsem o tom mluvil. My jsme soběstační ve hovězí mase, protože hovězího maso jsme jedli 23,5 kg, dneska jíme ani necelých 7 kg, proto jsme soběstační. Jinak skotu tady máme 28% oproti roku 90. Je to potřeba ty čísla aspoň trošku orientačně znát. Pak jsme hodně blízko k soběstačnosti v mléce. Tam jsme někde na 90%. Oni říkají, že jsme na 130. Ale musíme vždycky odpočítat to, co dovážíme, aby jsme si řekli, jaká je spotřeba a jaká je produkce. A ne, že to tady je dost, že to, co sem dáme, takže máme plný obchody. Je to trošku jinak. Zase to říkají lidi, kteří vůbec neznají základní věci. Ostatní věci jsou vysloveně deficitní. Jsme vlastně v soběstačnosti na úrovni ve vepřovom 32 až 35%, v drůbežím 57%, ve vajíčkách 55%. Takže situace je taková, že pokud by tady vládla normální vláda a byli tady normální lidi, odborně zdatní ve funkci, který mají být, tak jsme během 10 let plně soběstačný v oborech vepřového masa, drůbežího masa za 5 let. Proč? Protože vyvážíme 50% suroviny.
50% oblího téměř vyvážíme, mezi 40 a 50. Produkce obilovin, včetně kukuřice, se pohybuje kolem 8 až 8,5 milionu tun. Předvčírem bylo sklizíno necelých 90% a měli jsme 6,2 milionu tun oblího doma, takže ještě 10% přibude a přibude kukuřice, který bude to dostatek a tý bude aspoň 800 tisíc tun. Takže budeme někde na 7,6, 7,7 milionách tun a spotřebováváme 1 200 až 1 300 tisíc do mouky a do těstovin a zhruba kolem 2 až 2,4 milionu tun do krmiv. Takže když to odpočtete, tak vyvážíme surovinu, vyvážíme fosfor. Ten taháme z Kamčatky a taháme ho z Argentíny a nebo odkaď. My, kdybychom udělali normální hospodářskou politiku, to znamená podporovali ty, kteří to chtějí vyrábět, kteří to chtějí dělat, tak vám garantuju, že v drůbeží mase a ve vejčkách jsme do 5 do 6 let soběstační. Co týká vepřového, je to trošku složitější, tam je to investičně náročnější, tak řekněme do 10 let. My bychom jako stát mohli být soběstační s tím, že bychom některé produkty samozřejmě vyváželi, koho zajímají ty produkty, které se jim líbí. A zase bychom si něco dovezli. Ale v celku by nebyl žádný problém, aby jsme my se uživili na naší zemi. Protože jsme se tady užili v roce 90. V roce 90 až 94 jsme měli saldo zahraničního obchodu se zemědělskými produktama kladný. Takže my jsme se dostali do situace, že máme v současné době záporný saldo 50 miliard. V roce 94 jsme měli ještě v jednotkách, ale myslím 4 miliardy nebo 2, nevím, jsme byli kladní. A to jsme museli dovíst citrusy jako teďka, museli jsme dovíst vlastně plodiny, které se u nás nepěstují. A my jsme za to zase vyvezli. Znamená, ta bilance byla kladná ještě. Jsme dokázali za pár let zdevastovat český zemědělský a český potravinářství. Takový hlouposti o tom, že tady jsou velký podniky a že to je škoda. Naše podniky jsou proti, hlavně zpracovatelský, proti zahraničím, když vemu Německo, Belgii, Holandsko, tak my jsme proti ním zahuminkáři. Porážky jateční zpracování prasat je několikanásobní na jednom místě v Německu, v Belgii, ve Francii, všade. Co se týká ve Španělsku, samozřejmě. Co se týká samozřejmě produkcí monogastrů, tak ty farmy jsou v těchto zemích podstatně větší, než jsou u nás. 2000, 3000 prasnic na jednom místě je běžný. Výroba vajíček na jednom místě, 1 000 000 vajíček je normální. My tady u nás děláme, 1 000 000 slepic, ne vajíček. To je krát 330 kusů vajíc na jednu slepici za rok. Takže my jsme země, kde je na vysoký úrovni jak produkce, tak zpracování, ale my vlastně máme mnohem větší konkurenci v zahraničí, než se nám tady vypravuje. Nám tady vystoupí chytrý politik a vypravuje o tom, jak my tady nemáme konkurenci a jak my to tady děláme. Jestli jste neslyšeli, Kovandu, nebo jak se jmenuje ten ekonom, měl krásné vystoupení, to asi 3 nebo 4 dny. Ten vysvětloval, grouče cenu, vysvětloval, kdo u nás může se dostat k něčemu. Kdo u nás může ukázat na tom, kdo je ten, kdo cenu určuje. V první řadě určují burzy. Ten zemědělec neprodá. Dneska, jestli vidíte, obilí mativ. Mativ je pro obilí. Je burza. Dneska, nebo včera, nebo předvčírem, se podívejte, co udělalo obilí. Ječmen, dneska dáme Jirka mi poslal uchytilu, tam se to jenom podpoří. Ječmen je na 3600 korun. U nás se kupuje za 3300 až 3600 korun. Metrák ječmene. Myslím tím krmného. Mluvím o krmných hodnotách. No tak pšenice. Pšenice se dostala na necelý 4 tisíce. Co pak za to se dá vyrobit něco? Nedá se vyrobit nic za to. To je všechno ve ztrátě. Protože ty jejich podpory jsou tolika násobný.
Já už jsem to tady říkal, kdo sem chodí, tak už mě slyšel, já se nechci opakovat. Ale v národních dotacích Německo má desetinásobný podpory, 9,7krát víc dává do národních podpor ve vztahu, když to přepočteme na hektar obhospodařované půdy. My jsme tady normální blázni. My tady vlastně děláme všechno proto, aby lidi neměli lacené potraviny a děláme všechno proto, aby jsme tady lidi zmačkli do takové situace, že přijdou o všechno. Protože lidi nebudou mít tolik prostředků, aby si koupil dostatek jídla. V první řadě každý bude chtět jídlo. To znamená dá k dispozici bydlení a další věci. Takže vůbec se nemusíme bát toho, že bychom to nezvládli. Jen potřeba přestat s touhletou liberální demokracií, protože to řídějí diletanti, kteří neznají vůbec podstatu jednotlivých oborů. V tom je ten nezásadní věc. Takže mohl bych o tom mluvit ještě hodiny, ale není to potřeba. Já bych chtěl moc poděkovat dnešním hostům, protože nám tady dali základní věci, které bychom měli všichni vědět. Něco víme, něco nevíme, někdo víc, někdo míň, protože každý děláme jiný obory, každý má jiný přístup k informacím. Takže jsem moc rád, že se to povedlo dát dohromady tyto odborníky a tyto lidi, kteří jsou znalí situace. Chtěl bych jim moc poděkovat. Vám bych chtěl poděkovat za vaši aktivitu a za váš přístup, který jste tady prokázali. Je vidět, že to je skupina lidí, která je zdatná odborně i jinak, protože vás to zajímalo a něco vám to přineslo. Já vám moc děkuju za pozornost, děkuju vám za to, že jste přijeli a zase připravíme do měsíce další sezení, který by nám mělo něco přinést a mělo by nás obohatit. O to je to nejdůležitější, aby jsme si udělali obrázek, co by jsme měli řešit, jak by jsme to měli řešit. Takže moc vám děkuju za pozornost a přeji vám dobrou cestu a ať se dostanete včas a bez úrazu domů. Děkuju.